Стране. Pěkně, ještě, dobře. Dobře. Pojď. Pojď, Míšo. Dobře, ještě. Nedívej se tam, a jeď. Pěkně, ještě. Dobře, pěkně. Míšo, pěkně! Dobře, Míšo, pojď! Dobře, ještě! A pojď, Míšo, pojď už! Pojď! Dobře, ještě, pěkně! Otočku! Dobře, ještě, pěkně! Pěkně! V klidu. Dobře. Pěkně. Super, a jeden dál. Dobře. Tak. Dobře.
to viděl přes mě. Skoučil něco. Že teď se jede na vestě. Míšo, dobré. Blíž k němu. Tak pojď, Míšo. Ještě to mělo být. Dobře. Dobře. Klidu a vystřel, blíže, pěkně. Ty to neberou vůbec, ty jejich kupu.